Zdravím všechny příznivce filozofie Preppers, zavařování a konzervování jídla. A v dnešním druhém díle našeho miniseriálu se budeme bavit o kuřecím neboli drůbežím vývaru. Takový vývar, jaký dneska uvidíte v dnešním díle, je absolutní energetická bomba. Takový vývar se kdysi dávno vlastně vařil 6 nedělkám. To znamená, že když žena porodila miminko a byla v tom nejchoulostivějším období po tom porodu, v tom 6 nedělí, potřebovala nabrat hodně sil, energie a vitaminů a látek, který jí chybí, tak většinou porodní bába udělala nebo někdo z rodiny takzvanou polivku pro 6 nedělky. No a to byl většinou silnej slepičí vývar. Takže my se pustíme teďka do dalšího vývaru. Uvidíme, jak se tento drůbeží vývar dělá. Slyšeli jste v úvodu, dnešní díl bude o drůbeži, budeme říkat kuřecím vývaru, bude to vlastně drůbeží vývar. No a nebude tak dlouhý jako ten předchozí díl, takže nějaký podrobný vysvětlování, co, proč používám, jaký přístroje. Kdo to chce vidět, může se podívat na první část dílu 1 vývar hovězí. A my to dneska zkrátíme, samozřejmě to ten celý proces, ale je tu něco maličko navíc. Budeme si povídat o porcování drůbežího masa. Co tu dneska máme? Máme tu naše přístroje a potřeby k zavařování, to už probírat nemusíme. Máme tady spoustu kuřecích drůbek, to jsou křidílka, máme tady nějaký kostry z kuřat. Jsou tu 2 free-range kuřata, to jsou kuřata z ekofarmy, které se živily venku pěkně na sluníčku travičkou. Máme tu 2 kačeny, kačení krky a nějaký drubky z kačen. No a tím vším se budeme dneska zabývat. Samozřejmě zelenina, no a protože zeleniny dáváme do tohohle toho vývaru méně než do hovězího, tak ta bude dneska předpražená. No a aby jsme to nezdržovali, tak se rovnou pustíme do práce. Simsalabim a máme to tu přestavěný více místa, drůbež jsme na chviličku dali stranou a teď se postaráme první o zeleninu, protože když vaříte, tak první dáváte zpracovat to, co se dělá nejdéle a to by nám potom zabíralo čas. Je to jednoduchý. Vememe zeleninu a nakrájíme ji na přijatelné kousky, aby se dala pěkně opražit, nechat zhnědnout v troubě do zlatova na těchto pekáčích. V tomto případě přidávám trošku rostlinného oleje a protože jsem se minule zmiňovala jenom o živočišných olejích, tak z rostlinných olejů používám jenom tenhle ten olivový olej extra virgin a olej slunečnicový. Ostatní oleje jiných druhů nepoužívám na vaření, ale používám je do kosmetiky a k jiným účelům, k výrobě mídla a podobně. Takže nezanevřela jsem úplně na rostlinný oleje, ale rozhodně nepoužívám žádný margariny ani stužený pokrmový tuky, které jsou rostlinného původu a jsou upravované. Tak to jenom jako na okraj a my si popovídáme trošku o zelenině. Protože tenhle vývar má hodně masa, není nutno dávat tolik zeleniny jako do toho hovězího vývaru. Ale my chceme, aby ta zelenina tomu přidala zvláštní vůni a chuť. No a k tomu kuřecímu vývaru se nejlépe hodí, když ta zelenina je do zlatova opečená, než do toho vývaru jde. Dodá to tomu krásnou barvu a u toho vývaru nám i na té barvě záleží. Samozřejmě naše cibule jdou se šlupkou plus už máme krabičku připravenou, v které jsou zamražené další šlupky, aby to mělo krásnou barvu. No a jak jsem říkala v minulém díle, nějakým velkým čištěním té zeleniny se nemusíte zabývat. Čím větší kusy, tím lepší, protože potom nemáte tolik práce s přebíráním zeleniny od masa.
A to maso, to bude hodně přebírání. Takže já se k vám vrátím, až budu mít všechno připravené k dalšímu kroku. Všechno je nakrájený, připravený v mísách. No a jediné, co teď uděláme, je, že to maličko posolíme, ne příliš obojí. Ale důležitý, co uděláme, je, že to polijeme troškou oleje, aby se to mohlo opíkat. Takže to takhle malinko poleju olejem. Vezmu si rukavice a celý to promíchám. No a jdeme na to. Je to třeba pořádně promíchat, aby se vám ten olej rovnoměrně rozprostřel na tu zeleninu a aby se to tím horkým vzduchem v té troubě trošku opražilo. Jsou to velký kusy, tak to samozřejmě nejde tak jednoduše, jak by si člověk představoval, ale při troše trpělivosti se dílo podaří. No, já myslím, že to stačí. No a teď už to jednoduše jenom vysypeme na plech a dáme do trouby zhruba na 200 stupňů Celsia, než nám to začne trošku vonět a než se nám to dohnědá opeče. A mezi tím se budeme zabývat naší drůbeží. A jsme u naší drůbeže. Asi si každej říkal, to je hromada masa, co tam zase má a co s tím vším budu dělat. No, dobrá zpráva je, že samozřejmě celý kuřata a celý kačeny do toho vývaru nepůjdou, nebojte se. Ale chtěla jsem těm neskušeným ve vaření trošičku pomoct a poradit. Zkušenost mi říká, a mám to letama vyzkoušený, že je vždycky lepší koupit celýho ptáka. Zas to asi vyzní blbě, ale prostě celý kus kuřete, celá kachna, je to lepší, než kupovat ty balíčky v krámě a myslet si, že to je výhodnější. Jako prepr nakupuju plánovaně. To znamená, že my máme naplánovaný, že určitou dobu se zpracovává maso, v určitou dobu zeleninu, sklizeň, co se vypěstuje nebo co je v té době v sezóně. No a teď je sezóna předvánoční a dá se sehnat husa, dá se sehnat kachna, kuřata, drůbež, tyhle ty věci. A podzim je prostě doba, kdy se hodně zpracovává, zavařuje a uchovává, suší a tak dále. A na tento čas my máme vždycky naplánovaný nakupování všech druhů mas, ale hlavně drůbeže. A kupuju prostě celý kusy. Protože já si rozpracuju tu celou kachnu nebo to kuře a rozporcuju si ty ostatní kusy masa a máme z toho několikero dalších jídel. Je jedno, jestli potom třeba prsa kuřecí zavařím do skleniček, nebo jestli si to naporcuju a zamrazím, nebo jestli z toho děláme jiné věci. Ale vždycky je lepší koupit celý zvíře, ne kousky. Jednak to, co kupujete normálně v krámě, tak je to úplně jiná kvalita. Když si koupíte jenom kuřecí křídla nebo jenom stehna, tak v tom platíte vlastně jenom za tu porci určitou, je v tom zabalení, zpracování a já nevím, co všechno. A když to vezmete do výsledku,
tak vám to vůbec nic neušetří a je to ubohá kvalita. Vždycky doporučuji každému, ať se snaží sehnat někde v okolí farmu, farmáře, kohokoliv, kdo pěstuje kuřata, kachny, husy, aby si scháněl maso, někdy i peří, tuk a vajíčka a všechny tyhle ty věci jinde. Kdo nemá takovou možnost, vždycky se vám stejně vyplatí koupit si v krámě, v marketu nebo někde celý kuře a rozporcovat si ho. Můžete říct, že je to příliš babrání s tím. Přátelé, pokud chcete jíst dobré jídlo a pokud chcete svoji rodině naservírovat skutečně dobré jídlo, stojí to práci, lásku a péči. Je třeba si na to jídlo i na to vaření najít trošičku víc času. A jak uvidíte, za chviličku rozporcovat takový kuře nebo káču není až zas tak veliký problém. Komu se to hnusí, tak mu taky musím k tomu něco říct. Až přijde tvrdý na tvrdý, tak budete muset umět rozporcovat zvíře. Budete ho muset umět zabít a zpracovat a budete rádi, že z něj budete umět využít do úplného maxima všechno, co jde. Tak se na to podíváme a pustíme se nejdřív do kuřátka. Jako první zde máme kuře z ekofarmy, který bylo živený venku, na sluníčku, vidělo zelenou travičku. Je to dražší kuře, než to, který bych třeba koupila v Lidlu. A když je úplně největší nutnost a já momentálně potřebuju celý kuře, tak neobjednávám jedno kuře z farmy, ale koupím ho třeba i v tom Lidlu, ale snažím se koupit zase kuře, který je z organické farmy. I tam se to dá sehnat. Jaký je v tom rozdíl? No samozřejmě, že ta kvalita toho masa je úplně jiná a my se snažíme vždycky do těch skleniček a do celé naší zásoby dávat to nejlepší, co můžeme sehnat. Rozporcovat takový kuře není vůbec problém. Doporučuji vám, abyste začali končetinama, to znamená, že si rozříznete kůži až ke kloubu. Takhle si ho zlomíte a jenom uříznete v podstatě s tím stehnem takhle krásnou porci. Na stehnech, pokud je nezavařuju, nechávám kůži a odkládám stranou. To přijde se stehnama do jednoho balíčku a to je třeba takový dvě stehna, to je pro nás jedna večeře grilovaný s bramborama. Takže uděláme to samý i na druhé straně. Porcování kuřat je v podstatě to nejjednodušší, co může být. To znamená, že z jednoho kuřete máme jednu večeři pro dva, křídla, tam platí to samý. Nemá cenu se snažit tím nožem řezat kosti, prostě to vykloubíte a přidáte k ostatním drubkám. Z křídílek děláme vývar a maso potom následně obereme a s vývarem zavaříme nebo z toho děláme risotto nebo jiný pokrmy s masem. No a co nám teďka zbylo? My tu máme vlastně ten korpus a prsa. Prsa skladuju bez kůže, ale samozřejmě, že tu kůži a ten tuk z toho my si necháme a budeme pro ně mít využití. Takhle si krásně obnažíte kuřecí prsa. Ono to jde většinou stáhnout, ale já chci, aby veškerý ten tuk zůstal s tou kůží. A
To samý udělám i na druhé straně toho korpusu. Tak, aby to zůstalo co nejvíc v kuse. To je něco, co jde do jiný hromádky. No a teď jsou na řadě krásný kuřecí prsa. Uprostřed si rozříznete u té hrudní kosti a snažíte se po té kosti odříznout celé kuřecí prso. Tak, aby vám samozřejmě na tom korpusu zbylo co nejméně masa. Tady máme kostičku, tu stačí jenom obříznout. No a už to máme skoro hotový. Tak a máme tu krásný kuřecí prso. Samozřejmě, že nejsem řezník, takže odborníkům, který se tím živějí, říkám, že před nima skláním a že se snažím jako hospodyňka, ale umím takzvaně rozpyžlat kuře, tak abych z něj měla co nejlepší porce. Tomuhle se říká tady anglicky chicken goujon, to je takový ten tenoučkej filetek a vlastně celý kuře. Jak si to potom upravíte, já to většinou zamrazím a mám to připravený na asijské úpravy, na řízečky a na to, na co potřebuju takovýhle maso, který většinou dávám do marinády a potom rychle upravuju. Kuřecí prsa nejsou až tak suchý, jako jsou třeba prsa z krocana. Ale zjistili jste už určitě, když upečete celý kuře, že největší zájem je vždycky o křídílka anebo o stehínka a ty kuřecí prsa jsou většinou suchý a není to ono. Samozřejmě, že se to dá různě namarinovat a upravit. Pro mě je větší užitek z celého toho zvířete, pokud si ho takhle rozporcuju a využiju všechny druhy toho masa zvlášť. Tady máme krásný druhý prso, který si odložíme. No a tenhle ten celý korpus i s tím biskupem a s tím tukem a s tím vším si odložíme k dalším drůbkám. Pokud nebudete ten den dělat vývar, tak můžete ten korpus zlámat, dát ho do sáčku a zamrazit v mrazáku, tak jako byly zmraženy ty dva předchozí korpusy, co tu vidíte. No a potom, když děláte takovýhle veliké množství toho vývaru, tak budete rádi za každou kostičku a za každý kus masa, který do toho vývaru dáte. Takže z toho využijeme absolutně všechno. Já takhle rozporcuju i to druhý kuře. Uvidíte záběr zblízka a pak se pustíme do kačen. Tak to jsme měli kuře, no a vlastně stejným způsobem budeme pokračovat u kačeny.
Tak to byla malá vsuvka o tom, jak se pyžla celá káča a nebo kuře. Ale dílo je hotový a nás zajímá hlavně výsledek. No a co budeme dělat dál? Tady už je dozlatová opečená zelenina, ta půjde na vrch. A první si naskládáme do toho velkého roustru všechno maso. Není na tom nic složitýho. Ty korpusy jsem si rozstříhala takovýmadle nůžkama na kuře. Doporučuji použít, protože jinak by to bylo příliš veliký. A snažíme se tam naskládat toho, co nejvíc, jak to půjde. Samozřejmě, že kdo z vás používá klasický slow cooker, tak tam toho nebude cpát tolik. Ale já se snažím využít toho, že to má obrovskou vanu. No a že tam můžu naházet absolutně všechno a udělat krásný, silný vývar jako noha od zadele. Takže se do toho pustíme. Tady jsem se nezmínila, když jsem objednávala z farmy ty kačeny a kuřata, tak jsem si přiobjednala kačení krky. To je delikátní masičko. A to rozhodně nevyhodíme masičko potom. Tohleto se obírá a to se papá rovnou, tak jak to je. Takže přidáme i krky. Jak říkám, na tomhle není nic složitýho. Ten první díl byl dlouhý hlavně proto, že jsem musela spoustu věcí vysvětlit navíc. U každé kačeny byly takzvané drubky, to znamená srdíčka, ledvinky, přidáme taky. To bychom měli. No a navrch naházíme křídla. Ano, bude to potom hodně obírání. Už to slyším, jak to lidi říkají, a je to pravda, ale stojí to za to. Tak, není to nic složitýho, to bychom měli další díl a tu zeleninu přidáme navrch. Ani na této části není nic složitýho, jenom mám to ráda, když to tam jde v určitém pořadí. A ta zeleninka je na vrchu. Tady není u toho žádná šťáva. Já jsem vyloženě chtěla, aby to jenom zhnědlo na povrchu a aby nebyla úplně hotová ta zelenina. Takže to tam takhle vyklopím. Ale tím, že jsme vlastně opekli tu zeleninu takhle krásně do hněda, tak tomu dá úplně jinou příchuť. To si odložíme stranou. No, můžeme pokračovat dál. Nádherně to voní, ta zelenina. Provonilo to celou kuchyň. A jak mi mnozí píší, že při sledování těch videí mají hlad a tečou jim sliny, tak věřte, že mnohdy čelím stejnému problému. Já. Tohle to si krásně rozprostřeme. A teď přijde koření. No a teď naše obligátní koření na půl hektaru. V první řadě dávám svatou trojici vývarovou, to je bobkovej list, nový koření a pepř, tentokrát dávám barevnej. Takže to tam nasypeme. Bobkáček, rozprostřeme nové koření. A co dál? Dávám muškátový oříšek. Dávám ho tam dost. To přidá tomu vývaru neuvěřitelnou chuť. No a kdo chce, může dát nějaký ten šafrán. Používám kurkumu, aby to mělo krásnou barvu. Ne moc, protože kurkuma je někdy hořká, tak aby vám to neskazilo chuť, ale aby to jenom přidalo krásnou barvu.
No a naše obligátní šlupky. Šlupek přidáme, protože šlupek jsme neměli na té cibuli dost. Tohle si necháme do další várky. A sůl. Sůl je důležitá, opět ne příliš, protože nechceme, aby to bylo přesolený a potom bychom to nemohli přidávat do dalších jídel, protože by to bylo příliš slané. Zalejeme studenou vodou, tak, aby bylo maso a zelenina částečně ponořený. A přeneseme na místo, tak jako jste viděli u hovězího vývaru, kde se to bude den, noc a den pomaličku vařit. Úplně stejný jako u hovězího vývaru. Nepřekračujte vlastně tu teplotu těch 80 až 85 stupňů. Přidáme ocet, většího frťana nebo nějaký bílý víno, jakýkoliv, který je kyselejší, a zpracováváme úplně stejně jako hovězí vývar. No a než to všechno uděláme, tak si tu trošku povíme, proč jsem si schovala všechny ty kůže a ten tuk. Tak jako jsem říkala u hovězího, že skladujeme talou, to znamená hovězí lůj, a máme pro něj spoustu využití, tak samozřejmě i z drůbeže, z krocena, z kachny, z husy, z kuřat, veškerý tenhle ten tuk se dá vysmažit a dá se použít na vaření. Ten tuk z těch kuřat samozřejmě nepoužívám ani na mýdlo, ani na svíčky, ani na nic podobného, ale je to výborný tuk na vaření. Jak ten tuk vzniknul, říká se tomu šmalc. A už ten název vám připomíná, že to má něco společného s židy. A ano, protože pro ně vepřový tuk je absolutně nemyslitelný a máslo třeba například a hovězí tuk není košer, tak vlastně vymysleli tenhle ten způsob, jak zúžitkovat drůbeží tuk a vařit na něm. Je to výborný tuk a moc ráda ho používám. A ty kůže, které se nakrájí na drobné kousičky a vlastně se to smaží a renderuje jako normální třeba vepřové sádlo, tak ty kousičky se potom dají sníst a je to delikatesa. Skutečně ty kůžičky vypečený do křupava, to je dobrůdka. No a ještě z toho máte výborný tuk, který můžete používat na vaření. Takže zase jsme využili z toho kuřete nebo z ty drůbeže všechno, co se dá. Kůže a tuk, kůže sníme křupavý, je to dobrůdka, jako jsou škvarky třeba. Tuk použijeme na vaření, kosti ty vyvaříme do vývaru a maso samozřejmě sníme. Zase je to tak jako kdysi dávno úcta k tomu zvířátku, který vlastně my jíme a snažíme se z něj užitkovat absolutně všechno. Výborný do těch vývarů drůbežích jsou i pařátky, ale bohužel tady to nemůžu nikde sehnat. Jediný, kde se to sehnat dá, jsou místa, kde se kupuje žrádlo pro psy a tam já si nemůžu být jistá, že to je skutečně čerstvý, takže tam to teda rozhodně kupovat nebudu. Ale normálně ani ta farma vám z pařátky tady neprodá. V těch je nejvíc kolagenu. Z toho dostanete vlastně nejvíc ty želatiny z toho kuřecího a to je právě v těch pařátkách, který já tu mám jako nedostatkový zboží. Ale je to takovej tip pro vás, pokud k tomu máte přístup. Jako přídavek do takovéhohle vývaru je to výborná věc. A poslední věc, než se přesuneme k dalšímu kroku, je, že jsem měla dotaz na česnek, že jsem do hovězího vývaru nedala česnek a nedávám ho do žádného tohohle základního vývaru. Česnek milujem, jsme schopni ho jíst furt, ale
Do některých jídel ho třeba nedávám. No a tenhle ten vývar já chci používat na vaření a ten česnek by tomu dal příliš silnou příchuť. Takže ten česnek přidávám, až když vařím to následné jídlo, ale do základních vývarů nikdy česnek nedávám. To je asi tak všechno a další záběr, který uvidíte, bude vlastně z místa, kde se teďka bude den, noc a den upravovat a pomalu vařit náš vývar. Náš roustr je na svém místě, všechno je zalitý vodou. No a náš maraton den, noc, den začíná. Tohle bude mnohem silnější vývar než z toho hovězího. No a zatím je to na maximum, tak jako u většiny slow cookerů jsem si nejdřív zahřát na určitou teplotu a potom ji budeme udržovat a měřit. Tak se podíváme první večer, jak to vypadá. Krásný vývar, má krásnou barvu. U toho kuřecího vývaru bude hodně důležitý ho předsedit přes plátínko, protože tam je to trošku něco jiného než u toho hovězího vývaru, ale vypadá nádherně a kdybyste cítili, jak voní, určitě byste byli nadšení. Takže máme druhý den dopoledne. No a tady, jak je vidět z obrázku, je krásný, hotový vývar. Masičko se v tom jenom rozpadá. To je prostě nádhera. Tady tomu stačí samozřejmě méně, ale někdy se stane, že se to vaří delší dobu. Proto jsem říkala den, noc, den, ale jak vidíte, tak druhý den dopoledne už je dílo dokonaný. Takže teď to budeme muset přebrat, zušlechtit a máme krásný, silný vývar. Doba nám pokročila, máme druhý den, zhruba poledne a vývar je hotový. Někdy se udělá rychlejc, někdy se udělá pomalejc, záleží na tom, jaký masičko, jaký zvířátka to byly. No ale dneska se nám to podařilo, nebo tentokrát se nám to podařilo rychle. Máme nádherný vývar. Jak vidíte, nic není fintěný. Je to skutečně hotový. Uvidíte záběr zblízka. No a vidíte, že tady je taky spousta dalších věcí. To jsou různé misky, odměrky, síta, cedníky, plátínko, všechno prostě to, co jste viděli v prvním díle, že používám, tak budu vlastně teďka používat taky. A pokud k čemukoliv z toho chcete nějaký detailnější výklad, tak se podívejte na díl číslo 1, hovězí vývar, část první, a tam uvidíte všechno detailně vysvětlený. Já to nebudu prodlužovat. My teďka vybereme z toho vývaru všechno do misek, rozdělíme to a protože se nám to masičko sice dělalo pomalu, ale dlouho, ale relativně krátce, to znamená, že to nebylo 2 dny a tak, tak samozřejmě maso využijem, něco dáme do skleniček a zavaříme a něco použijeme na vaření. Takže se přesuneme k dalšímu kroku. Tady je vidět, jak už to krásně plave, masičko se rozpadá. Tady máme křivílko. Stačí klepnout a vypadne z kosti. Tady máte krk vidět. Já to nechci moc rozbít, protože tohleto masičko budu přebírat zvlášť. To je skutečně delikatesa, tohle masičko. A jak vidíte, tak vývar má nádhernou barvu. I díky teda té kurkumě a šlupkám, ale hlavně překrásně voní. Škoda, že vám nemůžu tu vůni poslat, protože tohleto je opravdu korunní klenot mezi vývarama. Takže se přesuneme k dalšímu kroku, já to přeberu a potom se k vám vrátím.
Další krok je téměř za námi. Já jsem vám chtěla jenom ukázat, že tohle všechno je tentokrát maso, který bude k užití. A tohle je zelenina, ten malej trošek, která přijde vyhodit. A je dobrý si to takhle skládat do mísy, v který máte cedník, abyste vůbec žádnej ten vývar nestratili, aby nepřišlo vníveč něco z toho vzácného nektaru, který tam máte, protože to je skutečně důležitý a prvotní, nebo ten hlavní důvod, proč jsme tímhletím vším šli. Pokaždý, když tohle dělám, a ten drubeží vývar, tak přemýšlím, jak to inovovat, abych potom nemusela přebírat ty drobné kostičky od ty zeleniny a ještě jsem nepřišla na to, jak to udělat, aby se to tam prostě nějak naskládalo a nemusela jsem procházet tímhletím vším. Tak to prostě je. Dá to práci, ale stojí to za to. Takže já se k vám vrátím až při cezení toho vývaru, který nám tam zbyl, a při dalším kroku. Dalším krokem je to první předsezení toho vývaru, aby v něm nezbyly žádný kusy zeleniny, masa a tak dále. No a potom následně to ještě jednou přesedíme přes plátinko a vývar bude hotový a připravený, aby se plnil horkej do sklenic a zavařil. To je všechno ve zkratce, takže já vám zase ukážu, jak to dělám. Opět je to samé jako s tím hovězím vývarem. Je to prostě práce s mastným vývarem. Buďte u toho opatrní, ale práce se vám určitě vyplatí. Tak, tu nejhorší část bych řekla máme za sebou, protože je tu 8 litrů vývaru, který je zbavený všech zbytků zeleniny a masa, a my ho ještě jednou přelejeme přes hrubý plátno. V tomhle případě nepoužívám plínku. Takovýhle leněný hrubý plátno se na to hodí asi líp, protože jemnou věc můžete přehnat přes takovou bavlněnou plínku, ale po delším praní prostě odejde do věčných lovišť jako ta moje. Tohle něco vydrží, dá se to vyvářet a krásně to dokáže filtrovat a dá se to dobře mít potom. Takže takovýhle tuhý lněný plátno je výborný. No a my to přesejeme přes to plátno a potom přijde na řadu náš separátor tuku a oddělíme si tuk od našeho vývaru a ten zahřejeme, naplníme do sklenic a budeme pokračovat dál se zavařováním. Myslím si, že se to dá takhle zkrátit. Takže uvidíte v detailním záběru, jak přelejvám tenhle ten vývar přes plátno a potom, jak odděluju tuk a sejdeme se u plnění sklenic. Tohle je taková malá vsuvka pro ty, kdo si myslí, že tenhle ten krok je úplně zbytečný. Tohle to všechno by se vám usadilo na dně těch sklenic a zakalilo by vám to každý příští výrobek, pokrm, který byste z toho vyráběli. Takže kvůli tomuhle vlastně tohle to dělám. No a když se podíváte pod to, tak tady máte luxusní, absolutně čistý vývar z drůbeže. Všechno jsme přehnali přes plátinko, takže je to velice čistý vývar. Teď už ho můžete použít do čehokoliv, nikdy se vám nezakalí. A přijde na řadu separátor tuku, protože na vrchu samozřejmě plave spousta té olejové části, který se říká u drůbežího šmalc. Většinou se to týká kuřecího, ale můžete do toho zahrnout v podstatě veškerý tuk z kuřecího. A to si nachytáme a oddělíme tímto způsobem.
A protože to budu muset ještě přihřát, než to půjde do sklenic, tak se to budu snažit nacpat do hrnců, abych to mohla přihřát, horký naplnit do sklenic, no a rovnou do našich hrnců na zavařování. Zase uvidíte záběr zblízka a sejdeme se u dalšího kroku. Další postup je jednoduchý. Tady už nemusíte nic sedit, jenom opatrně naplním tenhle ten separátor tuku. Nechám ho chviličku stranou, aby vyplaval veškerý omastek nahoru. A postupem, který jste viděli ve videu číslo 1, oddělím vývar od tuku tím, že vývar si naleju do hrnce a tuk tady do té odměrky. Nic složitějšího na tom není, ale je to důležitý krok. Celý ten proces máme za sebou. Tady je čistý, ohřátý, horký vývar. Máme tu sklenice, máme tu našeho R2D2, kosmický hrnec. A připravený všechno k zavařování. Tentokrát nebudu zavařovat všechno, ale jenom část a tu druhou část v půllitrovej skleničkách si uchováme v lednici. Takže je to takový návod pro všechny, i ty, pro kdo nebudou zavařovat v tlakovém hrnci, jak vlastně udělat takovýhle vývar a jak si ho uchovat. My ty půllitrovky používáme na ty naše šálečky každodenní a je zbytečný to prohnat tím tlakovým hrncem, protože takovej vývar dlouhodobě skladuju a používám ho, až když žádnej nemám a nehodlám zrovna v tu chvíli žádnej dělat. Takže si projdeme tenhle ten postup s tím hrncem ještě jednou, protože bylo hodně dotazů a lidem se to moc líbilo. A tentokrát samozřejmě i se správným časem. A abyste viděli, jak tenhle ten hrnec funguje a jak se v tom zavařuje. Takže první krok, který uděláme, je, že si ho zapnem. Ten nám pípne, já na něj samozřejmě nevidím, protože se snažím, abyste na něj viděli vy. Takže si ho pootočím. A hrnec se nás ptá, jak chceme zavařovat. Jestli chceme zavařovat ve vodní lázni, a nebo jestli chceme zavařovat tlakem. To se ovládá tímhletím čudlem. To je boil water can, to znamená zavařování ve vodní lázni, a nebo pressure can, to je zavařování pod tlakem. My si zvolíme tu první, pressure can, a zmačkneme. No a teďka přijde na řadu naše nastavování času a je to 25 minut. No a tady bych ráda u toho času něco připomněla. Víte, že se mi v minulém díle stalo mojí zaměstnaností, že jsem si popletla časy a proto bychom měli mít vždycky po ruce tohle. Tohle je manuál vlastně k tomu hrnci a v každém tom manuálu máte vzadu základní recepty a doby, časy, i tlak, pod kterým se to vlastně má zavařovat. Tady u toho presta to začíná na 11 pounds, u některých to začíná na 10 pounds. To se týká nadmořské výšky a protože my jsme jen pár metrů nad mořem, tak pro nás základ je 11. U toho normálního stříbrného hrnce se tímhletím musíte řídit, protože tam čekáte, až vám vystoupá ten tlak. V tom hrnci ta ručička toho tlakoměru na správný údaj a od toho vy odpočítáváte teprve čas. Tady u toho hrnce je to automaticky nastaveno všechno na 15 PSI. To je to nejvyšší pro nejvyšší nadmořskou výšku. Takže tady se nemusíte zabývat tlakem, zabýváme se jenom časem. A já jsem se rozhodla, že ke každému zavařování budu teďka sebou brát tuhle malou knížičku, aby se to vžilo vám i mně,
protože když člověk dělá hodně věcí najednou, tak je jenom člověk a prostě se splete a je to zbytečný. A co nám říká knížka? Jak zavařovat pressure canning soaps and stocks, to znamená tlakové zavařování polívek a vývarů. Máme tady soaps and stock, beef stock, máme tady chicken stock, ale u všech je to téměř stejné, až na věci, které jsou z ryb, tam je jednolitá doba 100 minut. Chicken stock, process at 11 pounds pressure, začíná to na 11 stupních toho tlaku. Pints 20 minutes and quarts 25 minutes. Co to znamená? Pint, pinta, to je půl litr a quart, quarta, to je litr. Jo? Takže pint 20 minut, půl litry 20 minut a litrovky 25 minut. For processing above 2000 feet altitude, see page 46 for recommend pounds pressure. A i ten návod vám říká, že pokud jste víc jak 2000 stop nad mořem, měli byste si zkontrolovat tabulku na straně 46. Já jsem vám tuhle tu tabulku poskytla přeloženou v češtině v prvním videu, jak zavařovat maso. A kdo má vyloženě zájem, můžu mu to zaslat e-mailem, pokud mě kontaktuje. A myslím si, že tohleto je dobrý mít po ruce. Každopádně se to píše hned na začátku každého toho manuálu. Ponechte si tyto instrukce po ruce ke každému zavařování, protože věřte tomu, že i těm, co zavařujou dlouhý léta, se stane, že zapomenou. Prostě se vám to stane. Není to žádná katastrofa, ale je lepší dělat to správně. Takže my si nastavíme 25 minut. Zmačkneme. No a nám to říká tady insert jars. Jak víte z minula, insert jars znamená, že máme vložit ty sklenice na půl naplněné vodou dovnitř, ale předtím, protože to bylo hned na začátku v instrukcích, si otevřeme tady to víko, odložíme si regulátor, tomu říká regulátor, budeme tomu říkat regulátor, odložíme si víko a naplníme ten insert, jak tomu říkají, vnitřní nádobu po první rysku vodou. Ta voda tam musí být, ještě než tam vkládáte ty sklenice, protože samozřejmě těma sklenicema se vám zvýší ta hladina té vody a sahá přesně tak vysoko, jak by sahat měla. Takže my si to naplníme vodou, tak jak to má být. Voda nám sahá po první rysku, no a my teďka můžeme naplnit sklenice a vložit je dovnitř. Já jsem si doplnila vodu, abych mohla naplnit sklenice, takže v hrnci máme vodu po rysku, vezmeme si sklenice, naplníme každou do poloviny zhruba vodou. Není to nic exaktního, prostě zhruba do poloviny. Jak jsem říkala minule, začala jsem tento postup praktikovat i s tím klasickým stříbrným hrncem. Říkáme mu stříbrný sršeň. Takže budeme říkat se stříbrným sršněm, protože je to praktičtější, když si takhle
nahřeju ty sklenice v té vodě, všechno to má stejnou teplotu. Ono mezi náma, snažit se to chytit tak, aby to všechno souhlasilo v momentě, kdy jednu věc nahříváte v troubě, druhou věc na plotně, tak je to na hlavu, jo. Je to víc práce. A my se snažíme si práci vždycky ulehčit. Takže my jsme splnili požadavek. Tyhle ty skleničky jsou samozřejmě jiný než ty, co používají v Americe, takže vždycky dá trošku práci to tam naskládat, ale po každý se povede. Tohle si dáme stranou. My jsme splnili podmínku. Dáme na to víko. To nemusíme teďka zavírat. No a protože jsme splnili podmínku, tak zmačkneme šipečku a říká nám to warm. A teď to bude zhruba 20 minut prohřívat tu vodu i s těma sklenicema. Až to bude hotový, tak nám to zapípá a řekne nám to, že můžeme naplnit sklenice fill the jars. Což znamená, že my vylejeme obsah, co je ve sklenicích, a naplníme místo té vody dovnitř horkej vývar, předpisově zavřem a vložíme zpátky. A děláme to po jedné sklenici, aby nám nevychladly. No a mezi tím, než se nám to zahřeje, tak my si tady naplníme skleničky, které půjdou do lednice. Mezitím, než nám tady popracuje náš R2D2, tak můžeme naplnit skleničky, které půjdou do lednice, a tím pádem pro lidi, kteří nechtějí zavařovat v tlakovém hrnci nebo nechtějí dál sledovat, tak pro ně vlastně tímto krokem končí tenhle ten. Protože to nebudu zavařovat a jde to rovnou do ledničky, až to ochladne, tak tady nemusím dodržovat žádný headspace. To je docela výhoda. Takže to naplním celkem plný ty sklenky. No a takhle budu pokračovat, dokud si nenaplním to, co potřebuju, a vy uvidíte detailní záběr. Mezitím, než všechno bude tak, jak má, tak my jsme si naplnili tadyhle skleničky, které půjdou do lednice až ochladnou. A chtěla jsem se zmínit trošku o omastku, který jsem nazbírala při výrobě tohohle toho vývaru. Je v naší obligátní skleničce, z který to jde dobře ven a půjde rovnou do lednice. Tenhle ten omastek rozhodně nevyhazovat, protože měla jsem i takový dotazy, jakože, ale my máme rádi ty mastný voka na tom vývaru, proč to takhle složitě separovat. Já se řídím tím, co je v kuchařce to USDA, a oni píšou, že ten vývar můžete skladovat právě tak dlouho, 3 až 5 let, takhle dobře zavařený, protože jste ho zbavili většiny tuku. Ten tuk, kdyby tam zůstal na vrchu, by třeba mohl žluknout. Promiňte, někdy si nespomenu hned. A je to škoda. A tenhle ten tuk není vyloženě šmalc vypečený, ale je to tuk, který jsme získali vařením. No a já si ho takhle schovám. A když si děláme ten šáleček horkýho vývaru, nebo když to přidávám a dělám z toho polívku, no tak já do toho prostě lžíci nebo lžičku tohodle z toho tuku přidám. Ono to udělá ty krásný očka na vrchu. A samozřejmě tuk je nositelem chutě, takže tomu vývaru přidá i správnou chuť. A protože se to s tím vařilo, ten tuk vlastně je infused, to znamená, že je napuštěn tou chutí. Takže my nestratíme vůbec žádnej
benefit ani kvalitu té polívky, ani toho šálečku, toho horkého vývaru. Jenom jsme to oddělili tak, aby jsme mohli ten samotný vývar dlouhodobějc a lépe skladovat. Budu dělat pro naše členy video, jak se vypejká, tak jako děláte z vepřového škvárky a sádlo, tak jak se vypíká šmalc z drůbežího omastku, a budu dělat video na výbornou pomazánku paté z jater, které jsou z kačenek, které jsme objednali u našeho dodavatele, což je místní farma. Takže se máte, naši členové, na co těšit. Je to dobrota. No a někdy používám tento tuk navrch takového paté, té pomazánky, a někdy takhle, jak jsem říkala, do toho vývaru. Takže se uvidíme u dalšího kroku. Hrnec nám dvakrát zapípal a na displeji se říká fill jars, což znamená naplň sklenice. My ho otevřeme. A jednu sklenici po druhé takhle vezmeme, vylejeme z ní obsah, naplníme ji vývarem, tak aby zbylo nahoře dost místa. Samozřejmě, že jsem si kápla vedle, jako vždycky. Já se snažím, aby ty záběry nebyly zdlouhavý a nepřínosný. A že většinou za to zaplatím větším úklidem potom. Tak ještě trošičku. Ale nebudem to přehánět. Otřeme houbičku s octem. To zní hezky, houbička s octem. Úplně jsem dostala chuť na zavařeninu. A předpisově zavřeme víčkem, které je sterilizované. Na sílu prstů. A vložíme dovnitř, tak aby nám zbytečně nevychladla ta sklenice. No a takhle pokračujeme, dokud nejsou všechny sklenice naplněné vývarem. Všechny sklenice jsme naplnili vývarem, předpisově zavřeli. No a teď přijde další krok. Zbytek octa vždycky naleju k té vodě. Dělám to proto, aby ty sklenice byly krásně čisté a nebyl na nich bílej povlak. Dáme si víko. Značku na značku. Tak. Točíme, zavřeme. A zmačkneme tlačítko, že jsme splnili úkol. Heat. Teď to bude zahřívat. A bude to zahřívat tak dlouho, až nás to neupozorní, že máme dát regulátor na své místo. Put regulator on. To znamená, že tato závaží, ten regulátor, se dá sem na ten ventil, tak jako u toho stříbrného sršně. A tady kolem toho ventilu jsou střídavě napsaný vent a can, takový polohy. To znamená, když třeba zavařujete ve vodní lázni, tak tam se to dá na vent, kde to může odcházet ta pára. A není to pod tlakem, a když zavařujete na pod tlakem, tak to máte mít na polohu can, to znamená canning jako pod tlakem. Zatím ne, my si počkáme, až nás o to náš hrnec požádá. Nám zbyl ještě nějaký vývar, takže já ho tady doplním do skleniček. No a my se sejdeme u dalšího kroku. No a jak slyšíte, už nás hrnec upozorňuje, že se dohřál. A nahoře je nápis put regulator on a my musíme vzít regulátor a dát ho na správné místo.
do polohy cunning. No a dát to vědět i hrnci, to znamená, že zmáčknem zase tlačítko. No a teď už začíná proces tlakování. Vidíte tu 25 minut, což je náš správný čas na zavaření litrových sklenic vývaru. A v momentě, kdy získá tlak, který má, tak se tam změní nápis. Tady dole bude rozsvíceno cunning, což znamená zavařování. A začne odpočet dolů směrem těch 25 minut. Posledních 10 minut si odpočítává vlastně ten hrnec po minutě a potom nám nastane cooling, taková vločka tam bude svítit. No a to všechno uvidíte potom. Takže se sejdeme u dalšího kroku. Právě nám zapípal hrnec, já tady na to čekám s kávičkou, takže si ji odložím stranou. A nastalo takzvaný cooling, je tam vločka na malém obrázku. A to znamená, že teď už dojela ta doba těch 25 minut, kdy to zavařovalo. A teď to bude chladnout. To bude trvat minimálně od půl hodiny až do hodiny, než to vlastně 10krát zapípá a tím vám dává hrnec najevo, že můžete otevřít víko a bezpečně sklenice vyndat ven. No a na hrnci už nám zbývá jenom z těch posledních 10 minut, který si odpočítává po minutách, 1 minuta, za chviličku začne pípat, pípne 10krát a tím vám řekne, že všechno je dokonáno a že můžete vyndat sklenice a že je po práci. Pro nás ne, protože ještě musíme sundat ty kroužky a popsat si, co je uvnitř a datum, kdy to bylo zavařené a uložit to. Tak, to je poprvé, no a teďka takhle bude ještě několikrát pískat. A tím jsme vlastně zavařili vývar, který vydrží, jak píšou v knihách, 3 až 5 let. A tady máme skleničky, které půjdou na rychlé zpracování do lednice, na ty naše šálečky, které máme tak rádi. No a teď už můžeme vyndat sklenky ven. Je tam odháčkováno a napsaný done, to znamená hotovo. Takže si to otevřem. Pozor na páru, protože i z tohohle samozřejmě pára odchází. Slyším, jak na mě sklenice broukají. Krásný, zlatavý vývar. Zvláštní je, že jak to vyndáte z toho papiňáku, než to vychladne, tak to má takovou jásavější barvu, než když je studený ten vývar. Dáme si ho zestup, aby mohli chladnout. No a z celé té dvoudenní práce nám zbylo tady 5 sklenic litrových kuřecího nebo drůbežího vývaru, který nám vydrží několik let, když ho nebudeme zrovna potřebovat. A 2, 4, 6, 8 půl litrovek, který můžou jít do skleničky a který teďka vlastně v kratší době spotřebujeme. Já si myslím, že to je výborný. No a v dalším díle už bude ten slibovaný vepřový vývar, nebo spíše taková vepřová šťáva, kterou můžete použít k vepřovému masu, když si chcete zavařit svoje vlastní vepřovky nebo k takovému jídlu, kde byste to chtěli podlít jako šťávu. A vlastně bude celý postup stejný. Samozřejmě zase budeme upravovat ve velkém roustru, budeme to vařit nějakou dobu a potom část zavaříme a část si necháme nebo zavaříme všechno, uvidíme později. Já se s váma
momentálně loučím, ale sejdeme se samozřejmě ještě u degustace s naším degustátorem Míšou. Takže zatím, vážení sledující, a my jsme se dostali do našeho oblíbeného momentu degustace. My už jsme trošičku naladěný předvánočně, že se nemůžeme dočkat, až začne ten krásný čas roku. A k tomu patří šáleček horkýho vývaru. Tady můj degustátor Míša už má připravený svůj vývárek. Zdravím srdečně všechny a je to tady. No a než ochutná, tak my si tady povíme trošku něco málo o tomhletom vývaru, který jsme dělali. Skvěle, jako vždycky. Vždycky čekám na reakci a většinou je dobrá, takže je to v pořádku, hurá. No, viděli jste, že to je hodně práce. Já chápu, že dnešní trendy říkají, to je starý způsob a my na to nemáme čas a tak dále. Myslím, že jsem to někde zmínila v tom videu, když děláte svoje jídlo. Je na to jedna krásná česká kniha od jednoho spisovatele. Tak vlastně tvoříte magii. Všechno, co děláte, čeho se dotýkáte, co vlastně v tom životě vytváříte, tak do toho dáváte kousek sebe. A když děláte jídlo pro rodinu, kterou milujete, nebo i sami pro sebe, to je jedno, i sám sebe si člověk má samozřejmě vážit, tak byste tomu měli dát čas a lásku. Protože v tom jídle je to cítit. Tohle je vývar, který jsme ten samej, co je v této sklenici, akorát, že tenhle ten jsme vlastně po dokončení vyčištění nalili do skleniček a ten si uchováváme v lednici. To je cesta pro ty, co nechtějí zavařovat v tlakovém hrnci. A když se podíváte, tak on je úplně rozsolovatý. Já to otevřu a ukážu vám to na detail. Ten máme nejradši. Já vám to přiblížím až ke kameře. Stojí to za to. Já si pod to dám ten talířek, aby mi to neupadlo. Tohleto, to je silný drůbeží vývar. To je kvalitka. Já to tady ukážu. Dám. Takhle to vypadá. Vidíte, že to je jako huspenina. Labužnický rosůlek. Samozřejmě, že když ho rozehřejete, tak on je zase tekutej. Ale to je právě ten kolagen, který my jsme dostali z těch kostí. A to, co třeba už my v našem věku potřebujeme velice nutně. A pokud máte na něco chuť, vaše tělo vám říká, že vám něco chybí. A je dobrý to tělo poslouchat. A vykašlat se na trendy, protože trendy nemají nic společného s vašima přirozenýma instinktama. A to se týká taky preprství, protože my se musíme zpátky naučit svoje instinkty a svoje tělo a svoji duši a mysl poslouchat.